Zdravím vás u sledování dalšího dílu našeho videoseriálu o zpracovávání dotazníkového šetření. Moje jméno je Marie Netopilíková, jsem autorka výukového portálu študákov.cz a tento seriál jsem pro vás připravila ve spolupráci s provozovatelem dotazníkové služby vyplňto.cz Markem Demčákem. Co nás dneska čeká? V tomto videu se seznámíme se statistickým programem SPSS. Seznámíme se jednak s jeho pracovním prostředím, řekneme si, co jednotlivé sloupce a řádky znamenají a co především, ukážeme si, jak v něm otevřít naši datovou matici a jak si data upravit, aby se nám s nimi dobře a jednoduše pracovalo. Možná to bude chvilkami kapku zdlouhavější, ale to je proto, že zde existuje mnoho možností, jak si matici v SPSS naformátovat a je jenom na vás, jak si to uděláte, tak aby to pro vás vlastně a pro vaši práci s maticí v SPSS bylo co nejpohodlnější. Tady už vidíte tu naši kódovanou matici, mám ji tentokrát v novém souboru a mám tu skopírovanou čistě jen tu matici, nic víc. Žádné další záložky, žádné další vyplněné tabulky. Jo, to je velmi důležité a brzy si řekneme proč. Je to ta naše matice po úpravách, čili číselné otázky jsem dala už očištěné od těch extrémních a chybných hodnot a ta druhá selektivní otázka je již rozšířená o tu jednu kategorii, jo, jak jsme si to ukazovali v jednom z předchozích videí. Zkrátka, toto je naše startovní matice pro nahrání do SPSS a máte ji zde ke stažení pod videem. Tak, teď už k věci. Tady mám otevřený program SPSS, zatím neobsahuje žádná data. No, nebudu vám popisovat prázdné SPSS, raději si sem rovnou nahrajeme naši matici a popíšeme si vše již s nahranými daty. Takže, jak nahrát data z Excelu? Zpravidla to provádíme pomocí nabídky File, Open, Data. A nebo jednoduše kliknutím na tuto ikonku. A najde nám tohle okno, kde si najdeme místo, kde se náš soubor s maticí nachází. A musíme si ale zvolit typ souboru, který chceme nahrát a v našem případě je to Excel. Tak, teď už tady vidíme ten náš soubor, takže ho jednoduše rozklikneme, nebo ho jenom vybereme a klikneme na tlačítko Open. Vyskočí na vás další tabulka. Tady se nás SPSS ptá, zda si přejeme načíst názvy proměnných z prvního řádku matice. To znamená, že ten program vezme toto naše záhlaví a použije ho jako názvy jednotlivých proměnných a jako data použije až ty ostatní řádky. Pokud byste tam záhlaví neměli a matice vám začínala prostě takhle, políčko byste museli odškrtnout, protože jinak by ten první řádek, kde už máte data, byl použit jako záhlaví v SPSS a do jednotlivých analýz by nebyl zahrnut. Existuje ještě třetí možnost, kdy máte záhlaví stejně jako my tady, které ale nechcete nahrát. Chcete naimportovat jen čistá data a názvy proměnných si pak doplnit až přímo v SPSS. V tom případě odškrtnete toto políčko a sem vypíšete rozsah matice ručně. To je první a poslední buňka matice a v tomto případě by to bylo A2 až, jo, dvojtečka až buňka BV1044. Tak. Jo, SPSS potom přiřadí proměnným univerzální název V1, V2, V3 a tak dále. No, nás se ale týká ten první případ, takže otevřeme matici a zde v této tabulce nic neměníme, jenom ji potvrdíme. Takže takto vypadá ta naše matice po nahrání do SPSS. Všimneme si, že kromě tohoto datového okna se nám otevřelo ještě jedno okno zvané Output, ve kterém se nám později budou zobrazovat veškeré výsledky analýz, které budeme provádět. Každé z těchto oken, tedy datové okno, kde máme naši matici a output, ve kterém máme výsledky naší práce s daty, se ukládá zvlášť. Jsou to samostatné soubory. Pokud si uložíte pouze datové okno, výsledky, které jste prováděli, budou ztraceny a budete si je muset vyvolat znovu. Já si zatím output zavřu, protože ho v tomto díle potřebovat nebudeme. A nyní tedy k datovému oknu. Máme tady dvě záložky, data view a variable view, tedy pohled na data a pohled na proměnné.
záložce Variable View, na kterou se právě díváme, máme přehled všech proměnných. Jak vidíte, jsou tu ty názvy jednotlivých sloupců z naší matice v Excelu. V záložce Data View už máme konkrétní hodnoty, kterých jednotlivé proměnné u jednotlivých případů nabývaly. Takže jednotlivé případy, to jsou tedy ty jednotlivé řádky v Data View, to jsou jednotliví respondenti a jsou zde uvedena konkrétní data, tedy konkrétní odpovědi, které tito respondenti zaškrtli. Tyto dvě záložky jsou spolu provázané. To, co mám v jedné, mám nějakým způsobem zobrazeno i v druhé. Nyní si vysvětlíme jednotlivé sloupce v záložce Variable View. Začnu sloupcem Name a Label, protože spolu tak nějak souvisí. Charakteristika name, neboli tedy název proměnné, se objevuje v pracovních oknech u jednotlivých procedur a analýz, takže by měl být krátký a výstižný. Ale v zásadě platí, že ho nemusíme nutně upravovat. Můžeme tam nechat ten automaticky vygenerovaný název, pokud vám nevadí, že to vypadá takhle. Mně se to ale nelíbí, tak si to přepíšu buď ručně takto, a nebo si ten název připravím správně už v matici v Excelu, ještě před samotným importem, takže se mi přenese ve stejné podobě, pokud dodržím jistá pravidla. Jsou tu totiž určité náležitosti, které té charakteristice name připadají a které jsou důvodem, proč to teď vypadá takto škaredě. Je tedy potřeba vědět, že název má omezené možnosti. Může obsahovat jenom 64 znaků, nesmí tam být mezery, takže jestli tam chcete mít mezeru, musíte používat podtržítko. Tečky tam být můžou, ale ne na konci nebo na začátku. Dále nesmí obsahovat čárky, dvojtečky, vykřičníky a další podobné znaky. A nesmí ani začínat číslicí. Já mám na to takový systém. Zde vidíte předem připravené názvy. Všechny otázky mám číslované, ale protože charakteristika name nesmí začínat číslem, vložila jsem před číslo ještě písmeno A, jedná-li se o alternativní otázku. Písmeno S, pokud je to selektivní otázka, Č pro číselnou otázku a B pro otázky s bodovou škálou. Za tímto kódováním pak následuje pokud možno krátká podstata otázky. Takže pokud bych to naimportovala, tedy tuto matici, tak už by tam neměly být ty zavináče. Ano. Mám ty popisky stejné jako v Excelu, jen se samozřejmě zrušily mezery, otazníky a podobně. Do labels už si můžu dát celé znění otázky. Záleží na vás, jak si to chcete udělat. Sloupec label neboli popis proměnné slouží k upřesnění názvu proměnné, který jsme zadávali do sloupce name. Labels už mohou být trochu delší, výstižnější než ta charakteristika name, ale i tak se snažte moc nerozepisovat, protože se vám to pak bude objevovat jednak v pracovních oknech u jednotlivých procedur a analýz a jednak taky přímo ve výsledných tabulkách a grafech v outputu. Když label nevyplníte, SPSS bude pracovat jen s tím name. Tak, ve sloupci type nastavujeme vhodný typ proměnné. My máme všude numerik, protože zde v buňkách v záložce Data View máme jenom čísla, žádný text. Je tam ještě mnoho dalších možností, kterými se teď nebudeme zatěžovat, protože je prostě nevyužijeme. Ve třetím sloupci nastavujeme šířku buňky, neboli maximální počet znaků v buňce. Ve čtvrtém sloupci máme počet desetinných míst, která se budou v buňkách zobrazovat. Ostatně tyto dvě možnosti už jsme mohli nastavit při volbě typu proměnné. Vidíme, že u toho numerik máme políčka pro počet znaků a počet desetinných míst. Ale stejně je pohodlnější si to nastavit v těch sloupcích zvlášť, protože to nemusíme vypisovat ručně, ale máme tady takové šipečky, kterými si to můžeme snadno nastavit. Ten počet desetinných míst záleží na tom, jaká data budete mít nebo prostě o jakou proměnou půjde. Já vím, že všechna naše data jsou v podstatě jen celočíselné kódy, takže počet desetinných míst nastavím na nulu. My už to teda máme, jo, protože například muž se bude značit jako jednička, tak je zbytečné, aby se to zobrazovalo jako 1,00. Jo, bude to akorát působit nepřehledně ve výsledných tabulkách. Výjimkou jsou jen číselné otázky, kde se vyskytují opravdové číselné údaje, z nichž některé mají i desetiny, takže u této proměnné si můžeme nastavit třeba jedno nebo dvě desetinná místa.
Tak, teď se dostáváme k té nejdůležitější charakteristice a tou je sloupec values. Tady budeme dávat takovým těm nic neříkajícím kódům v DataView ličtější popis. Jo, tady máme ty kódy a těm teď přiřadíme slovní význam. Děláme to proto, aby se nám ve výsledných tabulkách a grafech nezobrazovalo pouze kódové označení, jako jedničky, dvojky, ale slovní fráze. Jo, nechceme přece v tabulkách kód pohlaví 1 a 2, chceme tam mít muž a žena. To budeme provádět v podstatě u všech kategorizovaných proměnných. Děláme to tak, že v řádku příslušné proměnné klikneme do pole values, tím se nám tady objeví tři tečky. A když na ně klikneme, tak se otevře tohle okno. Tady ale to ID necháme prázdné, protože máme dotazník anonymní. Jo, neznámý jména všech respondentů, takže nám musí stačit to číslované označení. Jestliže děláte výzkum, kde znáte konkrétní osoby, třeba nějaký focus group, kde máte 10-20 lidí, prostě nemáte anonymní respondenty, ale znáte jej jménem, tak si tam ta jména můžete nadefinovat a v tabulkách rovnou budete vidět, komu které výsledky patří. Jo, nebudete tam mít jenom respondent 1, respondent 2, ale budete tam mít přímo konkrétní jména. Tady u první otázky, chodíte rádi do kina, už musíme přiřadit slovní význam, protože odpovědi 1 nebo 2, to je možná srozumitelné pro SPSS, ale určitě ne pro toho, kdo bude číst ten náš výstup. Takže kliknu na tři tečky a otevře se nám tohle okno. Do políčka value napíšeme kód, do políčka label příslušnou slovní frázi. Takže u této otázky byly možné pouze dvě odpovědi. Ano s kódem 1 nebo ne s kódem 2. Takže do value napíšeme jedničku a do label dáme ano. A klikneme na add. Vidíme, že se nám to zaznamenalo do tohoto spodního okýnka. A pokračuju dále. Můžeme se tu posunovat tabulátorem. Kód 2, label ne. Add, anebo taky enter. Tak, více kódů tady nemáme, takže to je vše. Klikneme na OK. A tady se nám to tady hezky spárovalo. Odteď už SPSS ví, že kódu 1 uproměné chodíte rádi do kina, má říkat ano. A že kódu 2 má říkat ne. Když si teď v DataView kliknu na ikonku Value Labels, vidíte, že už tady můžu přepínat mezi kódovým a textovým zobrazením. No a tak to budeme pokračovat dále. Teď máme selektivní otázku, která zabírá několik řádků, potažmo sloupců v DataView. V každém tomto sloupci se vyskytuje pouze jeden kód, jedničky až osmičky. Sem je tedy nejlepší dát název té varianty, kterou ten kód reprezentuje. Čili u prvního řádku si dáme kód 1 a popisek nebaví mě to. U druhého dáme kód 2 a popisek je to drahé. A tak dále u všech zbývajících. Pro kontrolu se zase můžeme podívat do DataView a přepnout si to na textové popisky a vidíme, že už se to přepíná i u sloupců této selektivní otázky. Tak, další otázka je frekvence návštěvnosti. Zde máme 5 variant odpovědí a abych je nemusela vypisovat všechny ručně, otevřu si náš kódovník, neboli legendu a odtud si ty kategorie mohu kopírovat. Tak až k té 10. otázce je to stejné, takže věřím, že to zvládnete. Pokud ne, stáhněte si upravený SPSS soubor pod videem. U číselných otázek nemáme kódy, ale číslem psané odpovědi. To znamená, že zde nebudeme definovat sloupec values. Jo, to by byl nesmysl, protože tam máme za prvé asi 1000 různých čísel a za druhé ta čísla mají přímý význam a nepotřebují překlad do textové podoby. 11. 12. otázka a pak ještě 15. otázka, tam jsme používali hodnotící škály. U této spokojenosti jsme měli škálu 7 bodů plus únikovou variantu neumím posoudit. Ty body zase definovat nemusíme, protože bodové hodnocení se nepotřebuje nijak jmenovat,
To je srozumitelné v té své číselné podobě. Maximálně můžete popsat jedničku a sedmičku jako velmi spokojen a velmi nespokojen, jestli chcete. Sedmičku máme jako nejlepší hodnocení, nejvíce bodů. Pak by to ve výsledných tabulkách vypadalo nějak takhle. A nicméně já to tak nechci, protože by mi to jenom zabíralo místo v té tabulce a celkově se mi to víc líbí v té bodové podobě, takže to nebudu definovat. Jo, raději pak pod tu tabulku napíšu vysvětlivku, nebo to uvedu v textu výzkumné práce, že sedmička znamenala nejvyšší hodnocení a jednička nejnižší. Tak ještě co s tím kódem 8 pro odpověď neumím posoudit. Tady záleží, jak k této odpovědi chcete přistupovat. Když totiž někdo zvolil tu odpověď neumím posoudit, tak se vlastně této otázce vyhnul. A je to vlastně stejné, jako by na ní vůbec neodpovídal. Čili můžeme to vlastně považovat za chybějící hodnotu, které definujeme až v tomto sloupci missing values. Je třeba uvážit, že pokud si ten kód 8 nadefinujete tady ve sloupci values, bude ta vyhýbavá odpověď neodpověď zahrnuta do výpočtů a výsledků s ostatními platnými odpověďmi. Na druhou stranu, pokud ji tady definovat nebudete a dáte ji až do těch chybějících hodnot, tak vám splne s ostatními chybějícími odpověďmi, aniž byste věděli, kolik těchto odpovědí vlastně bylo. Takže pro účely výpočtu, například pro naši poziční mapu, budeme tu odpověď považovat za chybějící hodnotu. Ale pro potřebu tabulek, ve kterých máme přehled odpovědí prvního a druhého stupně, které často bývají součástí příloh diplomových a podobných prací, si ten kód 8 můžete nadefinovat ve sloupci values, aby se vám v výsledných tabulkách zobrazil počet lidí, kteří zvolili neumím posoudit, zvlášť namísto toho, aby jejich počet prostě splynul s chybějícími hodnotami. Takže zatím si values definovat nebudeme, dáme si osmičku potom do těch chybějících hodnot, vyjedeme si tabulky, které potřebujeme a pak si to můžeme nadefinovat tím jiným způsobem a vyjedeme si zase ty jiné výsledky. Jo, můžete si to tu různě měnit, kdykoliv to budete potřebovat, není to teď nějaké definitivní nastavení, ze kterého již není cesta zpátky. Významnost a logo také definovat nemusíme, jednalo se o určení pořadí a přiřazení bodového hodnocení, což je srozumitelné v té číselné podobě. Pak už se nám vše opakuje, až se dostáváme k identifikačním otázkám a u těch je to také stejné. Prostě bychom přiřazovali jednotlivým kódům popisky, které můžeme kopírovat z kódovníku. Tak, takže teď tedy k těm chybějícím hodnotám ve sloupci missing values. Zde si můžeme nadefinovat chybějící hodnoty, které budou při výpočtech vynechány. Když klikneme na tři tečky v příslušné buňce, objeví se tabulka, která nám nabízí tři možnosti. Pokud tam necháme tu první, tak nebudeme definovat žádné chybějící hodnoty. SPSS je vyhodnotí automaticky. No, protože v DataView se chybějící hodnoty nezobrazují jako prázdná buňka, ale jako buňka s tečkou. No, můžeme to vidět například u těch otázek na spokojenost. To znamená, že u těchto sloupců nemusíme missing values definovat. Když zvolíme tu druhou variantu, tak můžeme nadefinovat buď jen jednu obecnou hodnotu pro všechny chybějící hodnoty v podstatě na místo těch teček, které jsme teď řešili, anebo můžeme rozlišit až tři chybějící hodnoty. No a ta třetí varianta umožňuje definování rozsahu hodnot od do a ještě jedné další nějaké odlehlé hodnoty mimo tento interval. My ale máme chybějící hodnoty u ostatních otázek značeny nulou, takže nám bude stačit tahle druhá možnost, kam tu nulu vepíšeme. Výjimkou bude jen ten případ bodových škál u otázek na spokojenost. Tady nebude nula, protože tu zkrátka žádnou nulu nemáme. Ale bude tu jen ta osmička. Zbylé prázdné buňky, respektive ty buňky s tečkou, už SPSS bere automaticky za chybějící hodnoty. Tak další sloupce už nás až tak nezajímají. Máme tady sloupec Columns, kde si můžeme nastavit šířku sloupců s daty v záložce DataView zadáním požadované hodnoty, což lze ale provést také přímo v DataView tažením za okraj názvu sloupce, takže celkem zbytečné se starat o tento sloupec.
Jedině, že byste potřebovali mít nutně všechny sloupce nebo některé sloupce stejně široké, tak byste zadali jednu hodnotu. Ve sloupci Align řešíme zarovnání hodnot ve sloupcích v DataView zprava zleva na střed. Myslím, že netřeba dále vysvětlovat. Jediné, co pak ještě řešíme, je sloupec Measure. Zde rozlišujeme typy proměnných a máme zde na výběr mezi třemi variantami. Nominal, ordinal a scale. Pokud máme textovou proměnou, tady string ve sloupci type, tak vybíráme pouze mezi nominal a ordinal. Tyto typy proměnných jsme podrobně rozebírali v pátém videu, takže pokud si to potřebujete osvěžit, můžete se vrátit skrze tento odkaz. Tak, jak jsem říkala na začátku, možná všechny tyto možnosti formátování byly poněkud vyčerpávající, možná jste trošku zahlceni drobnostmi. Nicméně doporučuji si tu matici opravdu kvalitně předpřipravit, zvlášť v případě, pokud si s SPSS ještě moc nerozumíte, protože ty výstupy analýz, ty výsledné tabulky nejsou kdo ví jak přehledné nebo esteticky dechberoucí, takže jakékoliv byť sebemenší zpřehlednění se tady počítá. Tak, to je pro tentokrát vše, teď už si jen nastíníme, čemu se budeme věnovat příště. Čeká na nás analýza četností neboli frekvencí z FSPSS. Už to známe pod tříděním prvního stupně, čili budeme si generovat obecné výsledky a zatím žádné třídění. Ukážeme si, jak tato funkce v SPSS funguje, projdeme si jednotlivé možnosti nastavení a vysvětlíme si jednotlivé údaje ve frekvenčních tabulkách. Tak, teď už jsme na konci videa a já se s vámi loučím a budu se těšit příště. Děkuji za pozornost.